Minulé lidi jsme si ukázali, jak vypadá takový krásný LEGO Resource Pack, který vám tak trošičku poničí grafickou kartu. Ale lidi, to není všechno, protože dneska tady máme ještě lepší LEGO Resource Pack, který vám úplně totálně odvaří grafickou kartu. Jak už si můžete všimnout, krásně se dneska lidi nacházím v normálním Minecraftovém světě, kde mám přidaný shadery, který by měly právě dávat i právě nějaký ten ray tracing, abyste právě viděli nějaký ty odrazy, odlesky a všechno možný. No jo lidi, ale co se stane, když tam přidáme ten resource pack, který jsme měli právě z minula? Voila, máme ho tam. Vidíte, že to krásně dělá takový menší odlesky. No ale není to přesně ono, není to to, co byste přesně chtěli, jinak teda nechci jen říkat, ale všimněte si tady těchto ray tracingu, jak se to jak to dává odlesky právě od toho ledu, to je totálně luxusní. No ale lidi, jak jsem říkal, chceme, aby nám to dneska odvařil grafickou kartu, pojďme tam nějaký ještě lepší. Voila lidi, vítejte v Minecraftu s resource packem Brixel. Máme tady lidi takovýhle nový úplně kompletně resource pack, který jsem našel úplně teďko nedávno. A nechci nic říkat, tahle ten resource pack, jak už si můžete i všimnout na webce, jak se úplně totálně úplně celá trhá, to je úplně šílený. Kam úplně se trhá jak svin, to je úplně šílený, hej. Tak tenhle ten resource pack mi úplně totálně žere grafickou kartu jako nehorázným stylem. A by the way lidi, mám GeForce RTX 2080, což by mělo úplně v pohodě Minecraft zvládnout, a stejně teda ten resource pack to vůbec nezvládá. Nemá, jsem nucený lidi si dát render distance třeba na 6 nebo něco takového, aby mi to jelo prostě ve větších FPSkách, jinak se úplně vřiti. Samozřejmě můžete všimnout, že tenhle ten resource pack mi i na 6 render distancích dává 20 FPS, to je šílený. No tak či tak lidi, ten resource pack vypadá úplně totálně luxusně, já jsem ho fakt našel teďko nedávno, přednedávnem, a právě po tom, co jsme vydali právě ten LEGO resource pack, a musím říct, že se mi daleko víc líbí, protože je takový víc propracovanější, víc do té LEGO kvality. Protože právě si už si můžete všimnout, že prostě máte právě takovýhle blok a na něm máte prostě takový ty kostičky jenom takhle přilepený, aby to nevypadalo jako, že by to bylo holý. A je to hlavně ze všech stran, to je prostě super, mi se strašně líbí. A hlavně samozřejmě, ano, je tady ten ray tracing, to je prostě úplně taková pecka, kámo. Bohužel v tomto resource packu nejsou udělaný žádný mobové, teda krom jednoho moba, a to je creeper. Co jsem se na to koukal, tak ten creeper vypadá opravdu luxusně, a taky se ho samozřejmě i dneska rovnou ukážeme. Já vám ho rovnou ukážu možná hned na začátek. Ale ještě předtím, než vám ho samozřejmě ukážu, to znělo celkem dvojsmyslně, tak samozřejmě bych byl rád, kdybyste na tohleto videjko dali like, a kdybyste třeba chtěli, aby jsem třeba našel nějaký úplně totálně další šílený resource packy, který byste chtěli vidět ve videjku, a prostě třeba mi to úplně totálně odbouchl počítač, napište tak do komentářů, anebo prostě to třeba videjko i sdílejte, já bych za to byl rád. Samozřejmě, když to budete třeba sdílet na Instagramu, tak třeba vás i můžu reshernout, takže stačí, když mi tam označíte, já to reshernu. Teda pokud to najdu, že? No nicméně, ale pojďme se pátrat na toho creepera, protože ten creeper vypadá fakt neskutečně. Vidíte ho tady sami, ten creeper je taky sám o sobě dělaný prostě z různých kostiček, to je úplně totálně šílený, kámo. Prostě udělaný creeper z kostiček, a já jsem dokonce viděl, že ten týpek, co udělal ten resource pack, tak zároveň tady to namodoval i do jednoho modu, který tady bohužel teda nemám, nesehnal jsem ho, ale vlastně, když zničíte tohohle creepera, tak on se úplně totálně rozpadne na kostičky, že na to musíte mít právě nějaký mod, který jako v tu chvíli ani jako ráně nevím, jako jaký je. Ještě než se ale pustíme samozřejmě do nějakých těch dalších jako kostiček a všeho možného, tak vám chci ukázat jednu úplně totálně prostě nejlepší věc, kterou jsem kdy v životě v Minecraftu viděl. A to je to, že když dám lidi time set night, tak se koukejte, máte noc a máte světlo. Ale odkud to světlo jde? Tamhle z Minecraftového LEGO měsíce, to je totálně šílený, čučte na to, prostě LEGO kostka místo měsíce. Já nevím, jestli jsem jako takovej dement, že jsem z toho úplně totálně radu, ale mně to přijde prostě super. Právě jsem hodil teďku time set 20 000, ty krása, čučte na ten měsíc. To je tak neskutečně luxusní, se strašně líbí ten měsíc, úplně tak to taková, já nevím, prostě. No nic lidi, pojďme samozřejmě ale pokračovat dál, pojďme se mrknout na nějaký ty další kostičky, dal jsem si teda time set 0 a teda pojďme samozřejmě do oblasti, kde samozřejmě si to bude úplně totálně lagovat jak
sviň. No nicméně, můžete teda všimnout, že všude teda po trávě máte takovýhle keříky, které jsou v podstatě předělána jenom prostě tráva, je to prostě grás klasický, takže vlastně nic úplně totálně jako novýho, jenom prostě je to předělaný takhle do toho Lego stylu, který ano, tohle to jsou klasický reální Lego kostičky, který prostě fakt jako se dělají, vyrábějí se. Nicméně, ale co nám chybělo minule, tak vlastně to, že tam nebyly žádný jako předměty, se kterými byste mohli manipulovat, že jo. A to konkrétně mám na mysli jako třeba lopatu, krumpáč, nebo třeba i sekerku. A právě proto to je právě hustý, že v tomto resource packu to úplně totálně všechno je. Takže můžete si všimnout, momentální chvíli lidi držím v ruce Minecraftovou Lego lopatu. To je úplně totálně šílený, jak ta lopata vypadá, prostě jako fakt jako lopata, prostě čuš na to. Prostě jo, a to dělá krásný zvuky, jo. Jak kdyby se prostě rozpadly kostky. Pak tady máme teda sekerku, která vypadá nějak takhle, úplně totálně taková obří sekera, ty krása. Prostě hej, kdyby to trošičku někdo přetexturoval, tak by to mohlo vypadat jako sekerka prostě z God of War, ty krása, jak má Kratos, to je šílený. A pak tady samozřejmě máme krumpáč, který vypadá nějak takhle, ty krása, čučtěnej, to je spíš jak nějaký kladivo, bych řekl, ale vypadá to luxusně, už jen zvlášť kvůli tomu, ty krása, čučte na ty odlesky. Ty krása, čuš na ten ray tracing, to je prostě neskutečný, jo. Ale vidíte prostě ten odles toho stromu, co je tamhle přímo vedle nás, to je mega, kámo, co to je prostě, what the fuck. Pak je tady takováhle hůl, nebo hůl, taková jako farmářská hůl, že jo, a tou prostě můžete samozřejmě takhle obdělávat prostě nějaký ty políčka a zároveň vidíte, jak vypadá i políčko, jo, vlastně má to takovýhle krásný jako, no prostě můžete dát tu sazenici, vypadá to prostě nádherně. A nebo samozřejmě tady máme ještě i nederitové věci, a to jsem si právě třeba vzal tady třeba sekeru, vidíte, sekerka ta je taky krásně jako takováhle, jakože no, ray tracingová, vlastně čím lepší máte věc, protože když si vezmete takhle tu stoneovou, tak ta ray tracing nemá ani tahle ta dřevěná, protože to není z žádných kovů, jenže když máte potom goldovou, tak to už je kov, diamantovou, anebo samozřejmě tu nederitovou, by mě zajímalo, jak to vypadá třeba s tím ironem, ale iron taky krásný ray tracing, to je jak kdyby to kámo bylo okroupe totálně, prostě to je nádhera, hej, ten ray tracing, to se mi prostě líbí, to je úplně šílený. Takže oproti minulýmu resource packu jsou tady fakt jako daleko lepší věci, už jen z toho důvodu, že tady máme prostě takhle ty itemy, se kterými můžete nějak i manipulovat a podobně, ale nicméně máme tady i meče lidi, pojďme se podívat na meče a zvlášť třeba vezmu klasický Iron Sword, Diamond Sword a potom i ten netheritový, jo. Já chci, abyste viděli nejdřív tohle ten ironový, to je prostě klasika, prostě ironový sword, jo, ale vidíte, jak je prostě natexturovaný, má i ray tracing a podobně, to je prostě super. No jo, ale když tady máte potom diamantový, tak mi to strašně připadá nějaký meč prostě z anime nebo něco takového, jak má prostě ty barvy, jo, modrá, zlatá, prostě opět totálně šílený, ale vypadá nádherně. A pak je tady netheritový meč, což je takovýhle krásně červeno-černý meč, jak by to bylo dělaný prostě do nějakých, dejme tomu prostě verzí z toho nedru, jo, prostě je to fakt luxusní, samozřejmě jako netherit, že jo, můžete získat z nedru, takže právě do té animace nebo do té varianty to je takhle krásně dělaný, vypadá to fakt dobře. Stop s itemama a pojďme se teda mrknout na nějaký ty bloky. Samozřejmě můžeme mít tady mít i to TNTčko. Vypadá to TNTčko, že takhle nějak, jo. Teda je možná to TNTčko z minula se mi možná líbilo víc, ale vypadá to taky celkem zajímavě. Musím říct, že se mi to taky líbí. A zároveň jsem teda ještě zapomněl zmínit, že tady máte úplně kompletně jiný kytičky než z minula, jo. Ty kytičky vypadají tak nějak, prostě, že máte dva listíky a pak máte právě nějakou tu barvu, kterou vlastně vy chcete, že jo. Takže není to špatný, jako můžete takhle rovnou vzít do toho, do ruky a jo. Vypadá to celkem jako zajímavě. Zároveň jsem nezmínil ani stromy. Můžete si všimnout, že listy máte udělaný taky právě z takových těch mini pidi kostiček z Lega a vypadají vážně dobře. Jako musím říct, že tohle ty listy se mi fakt taky dobře. No, dobře se mi ani kouká. Prostě vypadají fakt dobře. Líbějí se mi. Nicméně já si pamatuju, že nedávno nebo tady nedaleko jsme měli, myslím, že nějakou Minecraftovou vesnici. Tak pojďme se na to mrknout, kde tu Minecraftovou vesnici teda tady najdem. Protože mě by celkem docela dost zajímalo, jak to právě bude vypadat u těch villagerů. Za prvý, je vtipný, jak vypadá ten krásný sníh, teda čužte na to, prostě takhle jako kdybyste v tom měli, teda škoda, že v tom nemáte, že jo, nějaký, počkej, když spadnu dolů, když v tom nejsou jakoby, že tam jako stoupnete na to, jo, to by myslím, že bylo jako daleko lepší, kdyby to v tom byly stopy, ale takhle tady máme krásný iglu, který vypadá taky velmi dobře, teda abych se přiznal. Lava tady v tom resource picku vypadá asi nějak takhle, to jsme vlastně řešili tady minule, to jsem to teď takhle tady dával, a vypadá to nějak takhle, že tam vlastně v tom máte i ty kostičky, nebo ty puntíky, na který byste
byste právě mohli něco dát, což mi přijde, že je taky originální. Mně se tohoto taky ta varianta teda dost líbí. Teda je to možná lepší, kdyby tam prostě nebylo nic, že jo. Jelikož teda nemůžu vůbec teďko v tuto chvíli najít žádnou tu vesnici. Já teda trošičku nechápu, jako kde ona byla, protože tady mně přišlo, že to bylo fakt jako nedaleko, jako že to bylo někde v tomhletom sněžném biomu, ale nemůžu to vůbec nikde najít. Tak jelikož to nemůžem najít, tak mě spíš napadla druhá věc. Pojďme se lidi podívat do toho Netheru, protože já jsem vám to úplně minule sliboval, že se právě podíváme do Netheru. A v tomhletom modpacku ten Nether, kámo, ten vypadá tak luxusně. To se vám fakt bude líbit. Pojďme se vrhnout do Netheru. Jak teďko tady stojí tenhle ten krásný portál, kámo, tak vypadá fakt nádherně, jak to má ještě s těma fialovejma prvkama, to je mega hustý. Ale čuž to na ten zvuk, jo? Prostě, jak to tam cvakneš do toho, to je super. By the way, jak jsem se teďko ještě tak všiml, když jsem prohledával ty bloky, tak si všimněte lidi, že tady máme třeba i Nether Quartz, jak vypadá, jo. Tohoto je dělaný Nether Quartz, kámo. Prostě nemůžu ho sice položit, ale to je prostě krystal, jako prostě z Lega, to je super. Nebo kámo, třeba seno, čuš, jak vypadá seno, to je prostě seno, WTF. Kámo, to jsou animace, tepe. A nebo samozřejmě tady máte i udělaný kyblíky, jo, čuš teda to, jak vypadá prostě udělaný kyblík s vodou, jo. Takhle vymodelovaný kyblík s vodou, ty krása, to je mega hustý. Samozřejmě, že potom si když tak můžete takhle projít prostě různý všechny ty bloky, jak to prostě vypadá. Většina z těch bloků je prostě udělaná, sice tady si řeknu, že nějaká konkrét věc, nebo třeba i věci, co jsou pod vodou, tak ještě nejsou udělaný, protože týpek na tom dělá celkem docela dost krátkou dobu, jsem se koukal, ale prostě všechno to jako trvá, no, než to namoduluje. Ne, počkej. Čestka, jo, čuž na to. Oh, jak se to otvírá, kámo, to je mega hustý. A pak tady máme krafťák. Počkej, krafťák dáme takhle. Jasně, krafťák vypadá docela dost podobně, jako byl právě tam z toho resource packu, ale vypadá to taky cool. Ne, počkej, mám tady vážně leather, jako žebřík, kámo, cože? Počkej. Ukaž mi 3D žebřík, ježiš, ten vypadá suprově. Oh, to je dobrý. No nic lidi, Flint and Steel si beru do ruky, bohužel vypadá úplně originálně normálně, takže tady to zapalujem a počkej, tak na tohleto, kámo, si dáme noc. Počkej, kámo, já si myslím, že to v noci bude vidět lépe, no tak jinak. Vezmu si torčku a schválně to tady takhle osvětlíme. Čiž to na to, prostě když hodíte takhle torčku, jak to, prostě mohlo to jenom dělat takhle cvaknutí do toho, prostě je to cool, to je mega cool. Wow, teda jako portál vypadá fakt pěkně, fakt jako musím říct, že se mi hodně líbí teda. Nic, lidi, jdeme do Netheru, já jsem osobně zvědavý, jak to tam bude vypadat, hele, už jsem se tam portnul a kámo, počkej si, kámo, jak to svítí, to je šílený, no tak to je mega cool, kámo, jak to je všechno dělaný z toho lega, čuž na to, prostě ty kostičky tady všude, a jak právě máte ty shadery, tak jako teda mě přijde, že doupě, jako strašně se to laguje díky tomu, to je šílený, no, hele, tak čuž na ten oheň, jo, ten oheň je dělaný taky, jako že máte tam prostě malý kostičky, a který se prostě furt neustále skládají na sebe, animovaný kostičky, to je mega, to je prostě peckový, to je peckový prostě. No nicméně poslední věc, kterou jsem vám taky sliboval ještě minule, tak je teda, že bych si vytvořil teda end portal právě a že bych vlastně vám ukázal, jak to vypadá v endu. Protože mě by to taky samotného teda dost zajímalo, takže pojďme se o to teda podle mě nějak jako vrhnout, jestli se mi to fakt jako podaří se dostat do endu a jestli tam všechno bude prostě zlegat, no tak to bude mega hustý. Vidíme, jestli to postavím správně, no. Jest lidi, podařilo se mi to a teď já se musím říct, že už tohleto samo o sobě má takovou jinou texturu. Všimněte si toho, že prostě jakoby nejde prostě to, co prostě normálně tam bejvá, no nicméně pojďme dovnitř. Oh, kámo, počkej, to se mi to automaticky takhle přerendroval, to jsem teda nečekal, že to bude takhle rychlý. A je dost divný, jak tady máme prostě den udělaný, co to je, boha můj. Jestli je to jen kvůli tomu, abychom tady aspoň něco viděli, nebo já nevím, ale je to teda fakt weird jak sviň. Jinak si můžete ale všimnout, je tohoto taky trošičku předělaný, jo, vidíte tam taky právě tu animaci toho ohně a jinak teda ten obsidian, který tady takhle krásně máme, tak je takovýhle krásně rozkostičkovaný, no. Jenom teda, jo, je blbý, že to fakt ten ray tracing takhle to trošičku kazí, no, že to vlastně nemůžete vidět úplně kompletně. Jinak tady jsou kompletně udělaný nový mříže, wow, ty jsou taky mega hustý, tyjo. Teda jako end jsem si trošičku představoval jinak, nečekal jsem, že teda jako end bloky budou takhle úplně totálně jako svítit jak svin, jo, to má endstone prostě, jo, kámo, jo, vypadá tak nějak takhle. Jinak mi napadlo, co jako kdybych vypnul ten ray tracing, že by to třeba vypadalo jinak. No ty kráso, takže lidi, takhle to vypadá bez ray tracingu, jo. What? Počkej, já si vezmu takhle do ruky teda tu torčku a jako aspoň to tady trošičku osvětlíme, protože ty jo, to je neskutečný. To je šílený, ty kráso. Fakt jako bez toho ray tracingu to vypadá prostě samo o sobě takový jako divně, ale teda jakože tady je úplně kompletně tma a jakože tady máte světlo, tak jako trošičku
nechápu, co to sakra je, jo. Ještě jediná varianta mi napadla, že pojďme dát i noc, jo, a to se nic nestane. No, protože nemůžete předělávat noc, že jo, má v endu, no. Logicky, no. Ale tak jako aspoň jsem to zkusil, jestli to třeba náhodou něco právě s tímhle tím neudělá. No, je to fakt divný, že tady máte světlo. Ještě jsem chtěl zkusit jednu variantu a to kompletně celý tenhle ten. Aha, tak to nic. Já myslel, že ten resource pack právě bude nějak fungovat i bez toho ray tracingu. Můžete si všimnout, jako ano, funguje to, vypadá to trošičku zajímavě, ale bez toho ray tracingu je to fakt kompletně jako na prd. Teda jako to se přiznám. Vidíte sami, že tady máte prostě jako na tom nějaký kostičky, ale prostě to není ono. To není ono to, co prostě my jsme chtěli, že jo. Prostě jo, všimněte si na to, prostě nevypadá to tak dobře jako předtím, no, to je kámo, to je Kentus. To se mi prostě nelíbí. To se mi nelíbí. No ale nevadí, tak či tak lidi. Viděli jste krásnou recenzi v uvozovkách tohodle úplně totálně z brusu novýho taky resource packu s Lego variantou. Doufám, že se vám to videíko líbilo, pokud ho ty like, ale jsem docela rád, že teda můj počítač to teda přežil, teda díky bohu. Uvidíme se lidi někdy příště, když tak u nějakého dalšího jiného třeba, nebo u něčeho jiného komplet a jo, mějte se zatím, čus.